Protože kuchyňský robot budete mít na očích pořád, vyvinuli jsme pro vás takový stroj, který se stane zároveň vkusnou ozdobou vaší domácnosti. Stylový retro design v šampaňské barvě, navržený českými designery, vás neomrzí ani po letech. Kuchyňský robot Gratus je unikátní svojí vysokou pevností a životností. Je vyroben celý z kovu a v kuchyni vám tak bude sloužit minimálně celý život. Manipulace s ním je opravdu jednoduchá. Motor o výkonu 1200 W se zpětnou vazbou je jeden z nejvýkonnějších na trhu. A navíc si umí sám udržovat nastavenou rychlost v závislosti na tuhosti zpracovávané potraviny. Hnětení je tak vždy plynulé a těsto se netrhá. Díky automatické regulaci se šetří motor, který navíc pracuje velmi potichu. V kuchyni se proměňuje jako chameleon. Jednou ho můžete použít jako šláč na těsto, podruhé jako mlýnek na maso, mixér nebo nástavec na těstoviny. Zvládne téměř vše, na co si vzpomenete, a je tak ideálním pomocníkem do každé domácnosti. Využít ho však mohou také cukráři a další drobní živnostníci.